Hej ho lidi, vítám vás v mém dalším gameplay, tentokrát na hru Tomb Raider. Tomb Raider, tak. Takže je to nová hra z, nevím, z 5. března, nebo nějak tak. Od firmy z Crystal Dynamics a distributora, nebo spíš vydavatele Square Enix. A vlastně je to reboot celé série Tomb Raider. Reboot znamená, že jakoby od znova zase. A jde to spíš od skakačky spíš k filmové střílečko skakačce na motivy Uncharted, která je výhradně pro PS3. Takže mohli bychom se podívat prvně na nastavení. Takže, jak vidíte, grafika na HD samozřejmě. Jinak grafiku obecně nastavení pokročilé mám něco ultra, něco normální. Třeba jako odrazy, hloubka, ostrosti, to si moc nevšímáte, ale úroveň detailů a kvalita textur to rozhodně na ultra. Telesace a vysoká přesnost, to nevím co dělá a SAO hodně snižuje výkon a ještě hloubka ostrosti samozřejmě. Deep of Field, pokud chcete, tak. Tak, potom tu máme hru, normálně čeština. Obtížnost nízkou mám. Hraju to na Xbox ovladači. Tak, přiřazení tlačítek, to už prostě tlačítka. Nejsou tu napsané tlačítka pro Xbox, což je divné. Ale je to tak. Takže budeme pokračovat tam, kde jsem skončil, natočím tak maximálně půl hodiny a abyste viděli. Takže jsem ve 40%, takže ani nejsem v polovině. Tak snad nebude žádná ukázka, já jsem skončil tam, kde není ukázka. Jsem skončil po takovém velkém příběhovém zvratu. A vy ho neuvidíte, takže to nebude moc spoilerový part, pokud nebude něco teď příběhového. Jinak můj kámoš strašně se na tuto hru těšil, konkrétně Radek, možná ho neznáte. Takže jsme ve hře, jak vidíte, hrajeme za Laru. Tak, můžeme sekat krumpáčem, nebo spíš, no prostě tím horolezeckým. No máme luk, který je i ohnivý. Pak máme pistol, kulomet, který mám maximálně vylepšený s granátometem a brokádu. To je všechno, co máme. Jinak tu ohniště. Co je v ohništi? Bohužel vám neukážu, co je v ohništi, protože je uhašené. Tak jdeme dál. Tu je ohniště, takže u ohniště. Takže u ohniště je vlastně takový cestovací bod. A můžeme si tu vylepšovat dovednosti, takže si vylepším. Lovec vylepšení. Nemůžeme, mám všechno u lovce, tak tady. Protiútok v úskoku, to si dám. Jo, to dám, že ho bodnu šípem. Tak, a pak tu máte, to jsou vlastně talenty, dovednosti a tu máte vybavení a tu si můžete ty zbraně vylepšovat. Takže jelikož si, co si můžu vylepšit? Pistol. A nebo brokádu, ale já si teď vylepšu brokádu, protože používám brokádu a kulomet. Ale na brokádu bohužel nemám peníze. Luk mám maximálně vylepšen. A ještě tu je ten cepín, už si vzpomínám, dobré. Dobré, takže našetříme si na lepší časy a jdeme dál. Tak. A luk je vlastně taková univerzální zbraň. Tak. Nevím, co říct o hře. Je to takový interaktivní film, protože co mi tu docela vadí, že vy nemůžete běhat ani chodit pomalu, ani se sklánit. Všechno hra určí sama. Když jsou nepřátelé, tak se automaticky ze středně zpomalíte a skloníte se za každou překážkou. A když jste v nějakém úzkém prostoru, tak chodíte takhle pomalu. Nemůžete střílet, nemůžete zaměřovat nic. A když jste u nějakých skakacích těch, tak už můžete úplně rychle chodit, jak teď já.
tu jsme teď někde v mezistupni a můžeme tedy chodit. No a pak ještě tu máme takový instinkt a to nám ukazuje, kde máme jít. Máme jít tam. Ale jelikož to je nějaké letadlo, kde byl ten příběhový zvrat, tak se, to je vrtulník vlastně, a mluvám se, není to letadlo. To jsou vlastně peníze, které jsme vzali. Jinak dneska je středa u vás, takže nebude žádný let's play, ale prostě gameplay na Lara Croft a Sniper Ghost Warrior let's play, který mám takový challengeík točit každý den. Tak jdeme tam. O, králíček, můžeme zabít, nemusíme. Tak, instinkt, já vím, že tam mám mít. Tak půl hodinky natočím, abyste viděli. Jinak ještě v Sony Vegasu upravím barvy. Poprvé zkusím u tohoto gameplaye. Zkusím upravit jako saturaci a kontrast. To jsou vlastně nepřátelé ruští. Vidíte, jak se automaticky tu schová už. Žádné krytí ani tak. Tak zabijeme. Tak, zkusíme kulomet. O, vlk, sakra, to jsem nepřekládal. Ho. Vy jste na mě poslali vlka. Počkej, vykucháme ho. Dáme si oheň. Tak, spal se. Tak, nějak to je těžší. Tady zrovna. Jo, vlastně dostal jsem nové pistole za tu minulou misi, takže, teda pistol. Takže zkusím. Žádné krytí. Můžeme od nepřátel brát náboje, že je důležitým faktorem hry. Ano, na gamepadu tahle hra je dobře hratelná, pokud chcete vidět, jestli se to na tom dá hrát, ano dá, a chci ten cepín zkusit, ten útok, jak mu uhnu. Tak. Máme laň. Tak. Tu máš brokovnice, ještě můžu. Ale luk je tu takový univerzálnější. Sakra. Máš vlku. Zajímavé, že ten vlk nejde po nich. Asi ho mají otočeného. Máš. Tak. Zrovna jsem vybral část pro gameplay, kde se střílí a vůbec o tom nevím, já to hraju poprvé. Blind? No blind to ne, no jako jedu si to sám blind, jakoby. Jako žádný let's play. Tak. Jinak úplně hodně se změnila ta Lara oproti předchozím dílům, kde jste ani nevěděli pomalu kde jít. Tak, kulometčici samozřejmě. Můžeme granatometem po nich vystřelit. Ať máme pokoj. O, zabil jsem je všechny. Tak, tu jsou takové vlastně luk, můžete přitáhnout se. No, přitáhnu to o něco spíš, bych řekl. 10 minut točím, krásně. Tak, máme tu zase ohniště. Možná už máme dost peněz, 400. Pak jsou ještě rychlé přesuny, ale to teď nepotřebujeme. Ano, 400. Vzali jsme hodně z nepřátel. Vrtaná hlaveň zlepšuje funkci zbraně, což zvyšuje poškození, takže větší damage, super. Rychlejší cyklus mezi střelou, rychlost střelby, měkčí rukojeť, zpětný ráz. Nabíjet střely po jedné. Asi tam větší damage. Tak. Tak, a to je všechno, co máme. A já se chci ještě na ty výbušné náboje. Mám do brokovnice výbušné náboje, jo, tady. Jo. Takže dáme si výbušné. Sakra, jsem idiot. Dobré. Dobře.
Tak, kde teď? Podíváme se. Máme tu... Tam máme něco? Asi mrtvej, ale nevzal jsem z něj peníze. Dobré. Musíme stát, aby to bylo na další dobu. Musíme jít tam k tomu domu. Ale tu je ještě něco. Tajná hrobka. A tajnou hrobku. To si asi neukážeme. Se nechce do tajné hrobky. Tady je, že? A zase můžeme vylepšení na zbraň získat. Jo, vylepšení. Jo, já jsem zapomněl vlastně. Já jsem myslel, že tu je nějaký poklad. Ale i vylepšení na zbraň. Takže podíváme se do hrobky, co tu najdeme. Tak, krásně. Krásně, jdeme. Jinak nemám zapnutý ty realistické vlasy, protože to snižuje výkon o 20 fps, což se nevyplatí, ani na GeForce nevím, o kolik to snižuje, protože na... Co tam je, nevím. No, jinak na Nvidia to ještě víc, myslím. Uhasíš pochodeň. Musím uhasit pochodeň. Tady. Aha, já to musím nějak rozbít. To je na mě moc složité. Já se to pak ale můžu vrátit, že? Zas nechci dlouho tu. Ještě se tu můžeme plazit jak nějaký ghoul nebo z pana prstenu ten typek. Možná to mám sestřelit, já fakt nevím. A nebo tak. Vacevek nechci zdržovat. Ale to mám nějak otevřít určitě. Nebo spíš nějak zničit, že jo? Aha, dobře, tak vás asi nezdržím, protože už jsem přišel na tuto hadenku. Hádanku. Jo, to je výbušný plyn. Je to pouze tajná místnost, tu ani nemáme jít. Tak, cepín. Ano, teď tu nevidíme ani na nic. Ani já nevidím. Sakra, to mám taky zničit, že? Musím šplhat zpátky. Sakra! No, skoč dolů! Pusť se. Dobře. Aspoň jsem se nezabil. Tyjo, to mě vyjde draho tu být, sakra. Dobře, měl jsem štěstí. Dobře. Kdybych to dal sám, tak samozřejmě bych přemýšlel déle. A jelikož chci hr, tak jsem našel truhlu. A co v ní je? Zlato, ano. O, jeden bod jsem získal. A na to. Tak. Už jsem myslel, že padám. Jak se vám dostat dolů? Tak získali jsme schopnost novou, tak to se... Aspoň to se vyplatilo tu jít.
Tak, vylepšíme si ten cepín. Teda, já jsem se spletl tady. Co je tady? Zabití v úskoku, když obratně vyhneš lehce. Aha, ještě obrněné nepřátelé, tak to určitě, protože ti obrnění jsou takový svině. Svině. No a ještě máme 15 minut. Tak a druhou část se budeme věnovat dál. Dál půjdeme prostě dál. Tam, kde dojdeme, tam dojdeme. Vyloupili jsme hrobku, aspoň vidíte, jak se loupí hrobka. Bonusové lokace nechci, mě nezajímá, mě. Žádné bonusové lokace. Mě zajímá vyloupení hrobky. Tak, to je na přitažení, to nepotřebujeme. To moc daleko nedojdu, tyjo. Tu je prostě velké prostranství, tu by se to dalo hledat hodně věcí. Tu je něco ještě na stole. Dobře. Deníčky. Nemám rád ve hře nějaké deníčky si pročítat. Ne, že bych nečetl, ale spíš mě baví jako čist titulky. Hejzle. Cítni pek. Do prčic. No zase vlci, to už má každý nepřítel vlka, to poprvé ve hře vidím. Pojďte. Tak, tu máš vlku. Do prčic. Tady gameplay na nic. A ta hrobka aspoň je vyloupena, to se ukládá. Jak vyloupíte hrobku, nebo tak, to se vám uložím. Víte, jak je zabít nejefektivněji? A to je nejjednodušší taktika. Hodit tam granáty. A ti vlci už ani nepřijdou prostě. Nevím, proč tu teď nepřišli. Asi už neměli takovou odvahu. Tak, zatím není žádná ukázka, což je překvapující, protože v té hře, jak jsem hrál, sama ukázka, co krok to ukázka. Zrovna jak hraju gameplay, tak žádná ukázka. Sama akce, což je taky dobře. No, super agresivní vlci. No, jako ti. Sakra. Samá chátra jo, tu mám. Pojď. To je všechno? Aha. Jasně, já jsem se bouchnul zas o bok. Prostě mi se vždycky nedaří, jak zrovna začnu. Jak hraju normálně, jak jsem dneska hrál, já jsem hrál dlouho, tak se mi dařilo. Já teď zrovna jak točím, tak ne, nedaří se. Já jsem se rozhoupal málo totiž. To je jasné. Pojď. Já se musím rozhoupat víc. Je to možné? Proč se tam nedá dostat? Nedá se tam dostat. To se otáčí zpátky. Prosím. Já se tam chci dostat. Nemůžu být 5 minut.
Jo, prči, co to je? To není možné, já jsem ani úsek nepřešel, nic. Nic prostě, nedá se tam dostat. Jasné, dobrý joke. Víte, proč se tam nešlo dostat? Jedna dobrá výmluva. Cepín, použít cepín, aspoň že je ten třetí instinkt tady, teda šestý smysl. Bez toho bych se to nedozvěděl. Tak, vezmeme, co se dá. Zapálíme. Tak. Máme zase 400 na vylepšený brokády. Ano. Padám. Ne, dobré. Takže jsme se někde dostali. Sice nevím kde. Jinak hru nemám koupenou. A prosím, neptejte se mě, kde jsem to stál. Já vždycky stavuju na ulož to. Tam si zadejte Tomb Raider. A najde vám to hned. 10 od 10 různých lidí. A jsme venku opět. Teď mi klesly FPS na 30. Dobré. Jdeme dolů. Není tu něco? No samozřejmě, že ne. Tak, jdeme do nějakého chrámu. Alex, I've been trying to reach you all morning. We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here. See what you can do. I'm on my way. Watch yourself out there. Ještě mě štve jedna věc. Vždycky, jak se sejdu s kamošema, tak řekne, vyběžte touhle cestou, já půjdu touhle. Vždycky jdu sám. To mě nejvíc štve, vždycky. Oni to tak schválně. Oni neudělali inteligenci pro kamoše a proto by nesestřelili nic. Prostě, ahoj Laro. My půjdeme touhle cestou a ty jdi tam. A nebo sama řekne, já půjdu radši sama, pojďte tam. Nikdy. A když už vám pomůžu, tak ve skriptu třeba při odstřelování. Tak, ano. To mě nejvíc štve. Jo, to jsme v minulé misi tu zlikvidovali, podpalili celý chrám. Když už něco, tak ve velkém. Nebo není to ten chrám? No možná jo, asi jo. Tak vypadá podobně všechno. Lánovka. Luk, teda náboje do luku. Kde mám jít? A tam dolů mám jít, zajímavé. Tam už nepůjdu, takže musím se tu nějak dostat. Aha. Zde žádní nepřátelé zase. Jo, ta lanovka nefunguje. Tu nejsou dráty připojené. A na to se nemůžu. Tady. Tak. A jdem dolů. Můžu se rozlížet. Nákladní gondola. Lara, are you there? Alex said that you're on your way down. I should be there soon. I need to tell you something. What's going on? I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery. Are you sure? Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now.
I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland. Lara, I don't know about this. Just trust me. It's the only way. All right. You be careful. Tak. No, budu opatrný, spíš. Opatrná. Opatrný. Tak. To bude hádanek. Takzvaně oblast plná hádanek. Jasně. Tak, než to spadne, že? A teď se to protrhne a bum. Ne. Jak je to štěstí. Tak, musím se dostat tam, že? Tak tu budu muset někde vylézt. Tady po téhle straně to tak vypadá náramně. Ano, žebřík. Tyjo, ta kamera je úplně volná. No, loknutá, ale taková úplně filmová. Nikdy nepoznáte, kde je ukázka, to prostě... Ta plocha ve hře je čistá úplně. No, aspoň tu není tak hádanek jako v Legends. To jsem celé vyhrál s návodem. Sakra. Co, chcete se celou zábavat? Odbouchnu vám tam sud. Jak chci ten uhybný manévr? Tak, tu na šípy. Tak. Vybouchni. Já zkusím uhnout. Abych to zase nepřehnal. No. Z blížky se taky dá hrát. Ne, to jsem přehnal. Ne, já jsem idiot. Dobře, už nebudu na blížku. Já jsem chtěl zkusit ten útok, co jsem si koupil. To bylo všechno, co jsem chtěl. No jinak to tak vypadá, že vystřelím a bude konec. To gameplay. I když tak to se jako gameplay dát ani nedá mluvit. Jako to je prostě, či v gameplay se nemluví, že ukážte. Jako hrajete nějakou část hry a nemluvíte tam, to je gameplay. Pokud si zadáte jakýkoliv gameplay, tak tam nemluví nikdo. A. No dobře, tak ještě tady dojedu tuhle část, protože to vypadá, že kdybych skončil tady, tak byste asi byli na straně hodně. No, musím zabít toho kulomečíka. No, rozpadne se to tu, no a jsme také výšce, idioti. Jdu ho zabít, zmrda. To mám přeskočit? Asi, nejspíš, to mám přeskočit. Tak jako, to je moc daleko. No tak jak myslíš, kamo, ale to nepřeskočím. Jak mohla tak daleko doskočit? Bečko. Co? Bečko? Jo. Bečko. Brokovnice. Skaču.
O, Bčko. O, voda, sakra. Super. Kdybych neměl náboje. Dobře. O, super. Takže tu bychom to mohli ukončit po tomto epickém gameplay. Teda potom, po této epické akci. Takže to by bylo pro tento gameplay vše. Jestli se vám líbí, dejte like. Jestli se vám nelíbí, tak dislike. A pokud máte něco na srdci, komentář. A tedy to by bylo vše. A v příštím gameplay, nebo videí, nebo let's play. Ale určitě let's play. Čau.